se vám tato animace stmívání líbila, tedy těch podsvícených tlačítek, tak vám to názorně ukážu na modelu Škody Octavie 3. generace, model 2019. Tady jdeme na to. Zadáme bezpečnostní přístupové heslo 31347, dáme start, přístup přijat, půjdeme do přizpůsobení, do filtru zadáme 116 598 a tady si zvolíme tento parametr a dáme ho na aktivní. Původně bylo neaktivní. Tady už to mám nakodované na aktivní. Pokud se vám video líbilo, sdílejte, lajkujte, zkoušejte, samozřejmě zálohujte a budu rád, když se zase uvidíme a uslyšíme příště. Tak ahoj!